Zdravím vás u nového dílu a je to, z Minecraft Studio, Minecraft Duo. A je to s tebou, ne? Jack, povedal som. A jak sa volá táto mapa? Volá sa to Robbers in Robbers. Nevím, o čo to je, ale já jsem si stavovala minihry na Prison, aby jsem si nemusela Tak stavovat. chod do Robbers a idem do Warzone. To je husté. No, ja zapadil. Takže Co je? What? já jsem ve vezení! Kamo, pojď ven! Pojď se pozrieť! Dobre, idem. Tady asi máme uniknout. Ja to poznám! To poznáš, to je dobrá mapa, ne? Aha, Takže víš, ako sa to má hrát. Musím utíknout z väzenia? áno. Tak se podám ja pozrieť. Dobre, počkaj, kde si? Já jsem úplně hore. Ty si úplne hore? Ako, je toto Robbers Gold. Escape from your cell and go to Warder's office and take pressure plate and Hello. with the shout outside. Hello. Ahoj. Já nevím po anglicky. Jau? To se nemá robiť takto. Ondro, nezabíjaj ma teraz, dobre? OK. A čo sa takto najprv na začiatku robí? Musíš proste drnúť z väzení A ako to a, mám robiť? a ja musím brániť. Tam potom bude loď a však musíš všelico, musíš sa dostať, zničiť to. Jo, jasne. To je tady. Kukni sa pod postel. Skús postel, či sa mení zvíra. Nic. Že to tam vidíme, jak sa to trápiš. Kde si? No já si na nejvyšším patre, ne? Blé, blé. Ty máš, nehovor, že máš šípy. Mám. To tam je. Takže... Nezabíje. Dobre. A sú tu aj také skratky, jak sa dostať k tej lodi. Hej. Ja som to videl u Vendaliho a tak. Simona. Hej, pane, není čas obeda? Není. Je, už je 12. Ale... Welcome to Cops and Robber. Dobre. Dobre, počkaj, donesem ti žrádlo. Pane, není v tom žrádle zapíchnutá skala? Alebo kroupáč? Není. Ja už vidím, jak vylezla. Nevylezla. Jak môžeš vylez, keď je to iba jeden blok, jeden bloková díra? Ty tam vidíš tie šípy, jak tam letajú? Ne. Jak? Oni sú hned na tebu. Pane, môžete mi dať nejaké drevo? No, určite. Prečo ne? Ja ti dám, takže áno, keď ti dám. Ja si dám to drevo. Tu nic není. Ale kde to je? Tuto by mala byť jedna skrátka. 4 chleby. A ja chcem trošičku dreva. No, určite. Ale tu je chlebu. Chcem dostať stoličku. Chcem si urobiť stoličku. No, určite. Neveríš? Ne. Ty si urobíš krampáč. Neurobím. Urobíš. Neurobím. Sadíš sa? Chcem si urobiť stoličku. Došla ti záchylka. A môžeme sa tu drevo?
tě ani nestihnem. O, ty. Já tě zabil? Však to má iba knockback 8. Já se totiž bála málo život potom, co se skočila. A tu je Pavo. O. Pane, myslím si, že jeden vezej za váma utekl. Co je? Já teda vidím, jak to nítí. No jdeme hledat nějaké ty cesty. Já nevím ani jednu skoro. Škoda, že to není ta Halloween. Aký Halloween? A ako na to vendali. Halloweenský speciál? No. Já jsem asi venku. No. Au. Já se pozrieť za mnou. Já se pozrieť za mnou. A do vesnice. Jak ma můžeš vidět? Ona prčit. Ale tomu nedostanu, alebo já to mám konec světa už. Ha. Ne, to nechce pustit. Ne, on se tu ztratil. Tak se jako se budu pozrieť do vesnice. A Jak se já- utekla. Já se tu ztratil. Dozadu prostě. Já se snažím. Ne. Ale Vicky, to není fér. Prečo? Já tam nemůžem mít. Máš blbý Minecraft. Nemám. Máš? Nemám. Máš. Já se tam dostanem. Já se tam nějak dostanem. Jau! A! Dick! Jo, ve druhé mapy. Dneska to bude asi taky Ty Frisonský speciál. ma trafila, ty skapala, hej. Hej, ty mala tento luk. Ano. A ty do mě trafila, skapala. Aha. Hej. Dáme si aj druhou mapu. Dáme si aj druhou mapu, dobre? O, dobre, zmizel ten. Dáme si aj druhou mapu, dobre? Ty, dobre. Frisonsku. Takže na chvilku stopni video. Krátký strych. Dobre. Nevadí to. Ale vám to. To bude chvíľka. Letěl můžeš tě jak pobavit diváky. A však už tam si. Zaplač jako holka. No určite. No tak alebo zakrič jako holka. Já už tam jsem. Jo, viděla jsem to. Nebýva. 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 Dobře, tak
Hovej, kde bývá. Já jsem tak toto je vězení, mi chceš povedať. Bolo to napísané, že prísor. Máme otec Já, vězení. toto já poznám. To je tiež prísor mapa, ne? A vidíte, co nechaj. Potom se rozdělím. Pomocte se bagla. Dobré. Pomoc! Já ničím prísor! A kde seš? Mně to seká. Mně to seká. Tady je aj villager. Jak jsem se holákil. A ty vypadni. Počkej. A to... Pomoc! Kde jsi zmizela? Já jsem tady. Hej, chceš emerald? Počkat, já to iba Chceš? zase... Chceš emerald? Diko nechce emerald, to je... To je blbý villager totiž. To jsem došel už na to. Jej, našel jsem cestu. Jo, to si všimláš teraz. A co ty věci pravia? Že a čapku si zebral. Zabrala. To s něčím, co se stane. Čestra! Co je v ní? Emerald. Dáš mi? Ne, to asi emeraldy jsou jako body, ne? Pomiň. Berem! Berem kura! Moje kura! Já si berem stejčík. A buštík. A řetvičkou, palevku a zubovou. Tak o tom jsem zbalená. Já ještě ne, já to všechno berem. Já už jsem vyšla, dobré? Ne, parkour! Kakaka. A je to z lávu? To není. Fu. Blá, blá, blá. Kurník. Ja. Ty máš stíšené zvuky? No. Já počuji zombíha. Je creepera. Kurník! Já mám iba jedno a půl srdíčka. Asi ještě cheaty? Ne. Tak, to asi bude ze dnešního videa všetko, protože já už věc a z těch mám nemám. Ano, a uvidíme se u dalšího videa. Tak čus, čus. Čus.